celý. Náhle tady řeknu chtěl tamhle policistu, tamhle ty bábě a i tamhle nekroj, co prodává drogy. Ten to nemůže, protože si vydělává, vyměl to do huby. Ale ostatně jenom jezdí ve svých kárách nepřestřelej a jsou jejich roku čuráci. Fuck off this! Fuck you! Jo, tvoje díky! Super! Yeah! Za podporu pravdy o 11. září! Jo! Ostrá jak v kulometu munice, jsme sekta zmrtvů z ulice. Ostrá jak jaderná hlavice, jsme sekta zmrtvů z ulice. Ostrá jak v kulometu munice, jsme smečka zmrtvů z ulice. A celá naše trestná hlavice, jsme sekta, která se zeptá, o co jde, když 11. září spoustu lidí zabije. Kde se pravda skrývá? Asi někde v dáli, tak to už bývá. Tohle je freestyle, metoděj si zpívá. Buďme na sebe hlavně hodný. Přece víme, že možná nic neuděláme s tím, co dělají oni nahoře. Ale nechcem být na podpoře. Budeme si pomáhat a namáhat si hlavy. Víme, že pravdu chceme slyšet a nás to baví. Tohle to je od srdce, improvizace. Na Václavský náměstí pro všechny lidi, kteří vidí skrz. Otevřeli oči a nezapomněli na to třetí. Tohle letí dneska milé děti a rozpělí. I ty staří. Jediný, co chceme, ať se lidem daří. Perfektná smrtů z ulice, ostrá jak v kulometu munice. Jsme sekta smrtů z ulice, celá naše trestná hlavice. Jsme sekta smrtů z ulice, ostrá jak v kulometu munice. Jsme sekta smrtů z ulice, mocná jak jaderná hlavice. Spousta lidí se cestu vidí, zaslepený vírou, majetek darujou, pak posluhujou, pravidla dodržujou, věnujou, svou duši pro věc nečistou zaplňujou. Ženy haremy, muži na poli, pohybují se jak roky tačkovi po vůli. Na porušení kůly, ranec ran pičem, na zradu jízdenka, hluboko pod zem. Jak jednou stoupíš, už nejsi svůj. Jediný jak vystoupíš, že nohama dopředu. Musíš poslouchat, skákat, dělat, co se ti řekne. Přichází tak, jak každý poumí neklekne. Jediná otázka, to že je ten nejvyšší. Každý to ví, ale výpovědi se liší. Možná ve slovu momentálně nevěříš, ale vstup do naší sekty a pochopíš, že jsme sekta zmrtvů z ulice. Ostrá jak v kulometu munice. Jsme sekta zmrtvů z ulice, mocná jak jaderná hlavice. Jsme sekta zmrtvů z ulice, ostrá jak v kulometu munice. Jsme sekta zmrtvů z ulice a celá naše trestná hlavice. Jsme sekta, která se zeptá, co tě neptá. Jsme sekta, která se hlásí k tomu, že vás spasí, podá ruku pomocnou. Vyléčí vaši duši volavou, buďeš odpuštěny, vaše hříchy jsou smyty. Budem hrát na vaše city, při zasvěcení dojdete k osvícení. Tak trochu z vás uděláme složku, tak trošku vymejem obsah vašeho mozku. Systém lepší budoucnosti bude vaše mana. Za vaše love bude fungovat sekta politická strana. Přistupte a vstupte, kdo chce, potřebuje ovce. Jsou otázky, na který se nikdo nezná. Vím si prospekt na náš projekt a my odpověď těch myšlenek do hlavy věcká. Ať si kdo chce, co chce pevná. Vaše cesta je naše sekta. Já svoje sekta zmrtvů z ulice. Ostrá jak v kulometu munice. Jsme sekta zmrtvů z ulice. Mocná jak jaderná hlavice. Jsme sekta zmrtvů z ulice. Ostrá jak v kulometu munice. Jsme sekta zmrtvů z ulice. Samozřejmě tohle je tak trošku parodie přesně na ty smrdy. Protože to oni přesně chtějí. Alternativních paliv je ještě víc. A jenom nás chtějí udržet ve strachu, takže žádný strach. Přece nejsi žádný vrah, aby si měl si tvářit pořád přísně, měl by se smát. Není důvod se bát, já mám život rád, tak ho měj taky rád. Kolikrát ti tohle to mám opakovat, kolikrát ti tohle to mám povídat, že repovat. Jen tak smaty mě baví, když zrovna přijedu z chaty sem a vím, že z 19. září tady něco nehraje. Ne, my tomu nevěříme, radši si to ověříme a pak do Matrixu popíšeme. Moje jméno je Zdeněk Konert, narodil jsem se v Praze léta páně 1965 a jsem tady proto, že jsem nadšenej tím, že tolik mládí, promiňte mi to, ale že tolik mladých lidí tady stojí dneska, aby vyjádřili podporu k tomu, že se tady v České televizi lže, že se tady lže ve všech sdělovacích prostředcích, že se tady lidi cejchujou.
Mimochodem, já jsem taky člověk s cejchem. Můžete si představit asi jakým, když říkám, že na magistrátu se lže a krade. Nicméně, jsem opravdu potěšen vaší účastí, ačkoliv tady nikdo nerozdává nic zadarmo. Jsem překvapený odvahou pořadatelů, kteří na sebe vzali to, co se tady nepodařilo lidem skoro 20 let. Měl jsem tady mluvit 10-15 minut. Já budu rád, když spotím 3 minuty. Takže nechci vás tady zdržovat frázema, pravdou a tak dále. Pravda bolí. Za pravdu se umírá, za pravdu se vraždí. Každopádně jsem tady proto, že bych opravdu chtěl vyjádřit hold lidem všem tady, kteří řekli pravdu. Honzo. A opravdu jsem rád, že tady můžu ty 3 minuty s váma sdílet. Kochal jsem se celou dobu a doufám, že se ještě někdy sejdeme, aby jsme jim ukázali, my z dola, že o nás budou muset slyšet a že nás budou muset brát vážně lidi. Takže revoluce a globální, aby jsme jim mohli konkurovat. Takže hezký den, hezký víkend a hodně štěstí lidi. Jo? Proč? Google blbej, tady nemám heslo. Tak si musel udělat novej, no. Novinářský kachlí! Ale to pravda, přesto se České televizi nebylo, jo? Mediálnímu temnu! Chceme slyšet pravdu! Takový hustý provoz lodí teda neměl, ale... No, právě. Technicko procesní. Zlatý Brno pro naší. Děkačky. Ty jsou stejný jako u nás.